Součástí hodnocení je samozřejmě originalita toho kostýmu, propracovanost, to všechno rozhoduje, nebo by mělo rozhodovat v celkovém hodnocení. Nela Maroušková a Diana. Děkujeme za předvedení a nyní Ivana Nováková a Čiko. Ivana vám předvádí krásný bílý nebo spíše do stříbrna laděný rokokový kostým se zelenou sadkou. Zelenou spodní sukní, klobouček černý, bíle zdobený s krátkým závojem. Čiko má zapletenou hřívu a perličkami zdobený ohon. Jízda v dámském sedle, vážené dámy a vážení pánové, není vůbec žádná legrace, pokud jste si to nevyzkoušeli. Může to vypadat velice jednoduše, ale to je velmi náročné na udržení rovnováhy, protože jestkyně tam má jen pramalou oporu. Dámská sedla samozřejmě mají svoji určitou historii. Již od 9. století používaly dámy pro jízdu na koni něco jako dámské sedlo. Správně bychom to mohli pojmenovat jako planžetové sedlo. Bylo to sedlo, kde se sedělo bokem, to znamená ne tak, jak to vidíte nyní, že dáma je obličeje, což bylo jisté takové stupátko, to bylo vyrobeno ze dřeva nebo z kovu. Nyní se nám předvádí Iva Hejlová a Sakramozo Mantova 10. No a abych se vrátila k tomu planžetovému sedlu, tak v takovéto pozici vlastně dáma nemohla sama toho koně ovládat ani řídit, což znamená, že potřebovala někoho, kdo to udělá za ní. Takže většinou, pokud dámy jezdily v planžetovém sedle, tak měli nějakého panoše, který jim toho koně vodil. Pomáhal při nasedání a sesedání. Jízda v takovémto planžetovém sedle neměla vůbec, nebo nebyla vůbec pro dámy komfortní, protože sice se tam pohodlně usadili, ale nemohli jet rychleji než krokem, nějaké klusání a cválání. Planžetové bylo pro dámy příjemnější. Nyní Pavla Placáková s Floridou. Planžetová sedla se využívala poměrně dlouhou dobu, až někdy do konce 15. století. A poté přišlo na scénu sedlo s rozdvojenou přední rozsochou, takzvané úsedlo, které dámám změnilo sed a umožnilo jim lepší ovládání, samostatné ovládání koně. Sedlo samozřejmě prošlo ještě různými dalšími vývojovými fázemi a dnes dámy využívají speciální sportovní dámská sedla, která jim umožňují určitý komfort a dobrou možnost uhrávali kabátky zdobené, bohatě zdobené z těžkých látek. Starokladružského hřebce. Sakramozo Mantova 10. Mladý hřebec, který v plemenitbě působí 4 roky.
V loňském roce se tento klub stal vícemistrem východočeské oblasti v drezuře. Účastnil se také mistrovství České republiky v jízdě v dámských sedlech a byl součástí různých barokních vystoupení, které připravil tým národního hřebčína Kladruby nad Labem. Velmi elegantní předvedení. Našeho národního pokladu, národní kulturní památky starokladrubského koně, který se dnes chová ve dvou barevných variantách, černé a bílé, kde máme možnost vidět. Lucka Šemíková vám předvádí plemeného hřebce 942 Sacramoso Montana 7, který je zařazen do genetických zdrojů. Je to tedy plemeno starokladrubský vraník. Narodil se v roce 99 a jeho vlastní výkonnost je stupeň T ve spřežení. Byl odchován v národním hřebčíně Kladruby nad Labem, který je rovněž i majitelem a v současné době je v držení zemského hřebčince Písek. Jeho otcem je Sacramoso Favina 49 a maminkou Klisna 407 Montana Posolo 6. Reprezentuje tedy linii Sacramoso, která byla založena v roce 1800 a za zároveň rodinu Klisny Almerina Maya, jež má kořeny až v roce 1769. Kostým je inspirován gotikou. Rudě červený, k tomu sladěné bandáže, živé květy zapletené ve hřívě. Mavě vínový s černostříbrnými aplikacemi, vhodně doplněný třírohým kloboučkem zdobeným peřím. Ve stejném tónu jsou i bandáže. A kůň je postrojen černou uzdečkou s krásným stříbrným kováním, který ladí se zdobením lemů na kabátci. Rovněž krásné stříbrné knoflíčky a velmi správně i upravené vlasy, které patří k tomuto stylu. Bílé rukavičky doplňují celý kostým, rovněž dečka je sladěná barevně i lemováním s kostýmem Kateřiny. Kateřina vhodně zvolila i stříbrné doplňky, které... Tato dvojice reprezentuje městecký klub Deje Artemis z Liberce. Vidíme jistkyni ve žlutém kostýmu s černými aplikacemi. Kůň dozdoben ve hřívě žlutými stužkami. Jistkyně má černý korzet, černé rukavičky a drobný černý klobouček. Je veliká, dlouhá sukně. Kostým bílo-červený s černými krajkovými ozdobami. Možná v pirátském stylu.
Ale mě nejvíce teda musím říct, zaujala obuv. Úžasné sladěné kozačky. Mary má krásně upravenou hřívu. Velmi pěkně se nám tato dvojice předvedla. Inženýrka Kateřina Neumannová v sedle Solo Alley 22. Děkujeme i této dvojici. Inženýrka Kateřina Neumannová, soutěžící za národní hřebčín Kladruby nad Labem. Ivana Nováková, soutěžící za stejně tak jako třetí umístěná Lucka Krahlicová Žebrýková. A čtvrté místo Simona Frankelová, soutěžící za Jilceckou stáj. Yeah.
Děkuji.